bych chtěl poprosit, aby jste dali teďka pozor, protože já se přesunu takovému bílému stanu. Tak dámy, dobrý den. Dobrý den, jsem tady opět zase. Mladá paní, požvíkejte. Zeptám se vás na pár věcí, které tady nabízíte. Tak dobrý den, já vím, že vy jste svazu českých žen. Já, ano, Český svaz žen, víte, že jste, že máte 60 letou tradici a tak dále. Co nám řekněte ještě k tomu svazu českých žen? No, chtěla bych všechny pozvat, ať si přijdou k nám na ten perníček, který jsme jim napekli. Takový nikde nekoupí. To je jak koláček, měkoučky nádherný. Pak bych je chtěla pozvat, ať se přijdou podívat na naše kroniky, prohlídnout si tu naši činnost. V podstatě zvu i na vánoční výstavku, už mohou se podívat, jak vypadaly naše výstavky dřív. Pak tu máme překrásné přání, ručně dělané, které nikde nekoupíte pro zvláštní příležitosti. Přijďte se k nám podívat, co dělají ve volnočasových aktivitách naše seniorky v Nové Bělé. Vy jste to řekla krásně, jak v teleshoppingu třeba Horst Fuchs, ten co má takovou tu náušnici. Jinak já jsem si všiml, že vy tady máte i nějaké květiny. Vy jste říkala, že jste to dělá z ponožek, nebo ze štramplí, nebo z punčoch, nebo z čeho? Ano, naše květiny se vyrábí z dětských punčocháčů, nejsou barvené, je to tak, jak to koupíme, tak z toho to vyrábíme, je to přírodní barva. Nepouští to, neschne to, celý rok to kvete, dá se to využít různě do vás, dá se to využít na hřbitov, dá se to využít, já nevím, na dárečky, že se to dá přivázat jako kytka nahoru. No a ještě mi řekněte, čím se Český svaz žen zabývá. Já vím, že vy zpíváte, tancujete a tak dále. Jak často a kde? Scházíme se každé pondělí, kde trénujeme teda zpívání, naše scénky, různé humorné povídání tam máme. Pak se scházíme tak třikrát, čtyřikrát do roka máme takové větší členské schůze nebo zvečeři, takové posezení veselé, kde si ženy mohou popovídat. Pak se scházíme, protože v podstatě nejen ženy, ale i svaz seniorů je v Nové Bělé a tři čtvrtina z toho jsou i ženy, čili se i tam scházíme co 14 dnů. Jezdíme na zájezdy, děláme poznávání po naší republice, jezdíme i do ciziny třeba na týdenní pobyty. Takže takové typické babovřesky, dá se říct. A máte mezi sebou i třeba nějakou kilišku, která píská na píšťalu a dělá různé s nimi? Tak kelišku nemáme, možná bychom přijali někdy je zapotřebí ta keliška, protože ukočírovat třeba 88 žen, někdy i ta keliška by byla zapotřebí. Tak děkuju moc krát, přátelé, pokud budete mít chvilku, přijde se tady podívat ke stánku Českých svazů žen. Tak já postoupím dále, tady koukám, že před sebou mám krásně nazdobené perníčky a paní Tina Vlasáková nám určitě řekne, z čeho se to dělá, jak i to dlouho trvá. A 2.9. tak je taková zajímavá věc, ta Tino byla v České televizi, že jo? Kde konkrétně a na co se vás ptali? Jo, špatně rozumíte. No tak paní Tina Vlasáková byla třeba 2.9. v Dobrém ránu, co vím. Ano, pardon, Vlasáková. A já vím třeba takovou zajímavou věc, že pokud tady někdo přijde k vám a koupí si jakékoliv srdíčko třeba za 50 korun, tak druhé dostane zdarma. Je to pravda? Co s tím může dělat? Může si ho sám nazdobit. Čím? No, dostane polevu k dispozici a může si ho sám nazdobit. A nebo mu na srdíčko já napíšu jméno, pro koho ho chce mít. Takže na svoje nazdobené srdíčko můžu napsat jméno, komu ho chce věnovat. Jasně, takže pokud budete chtít, přátelé, si nazdobit svůj vlastní perníček, tak přijďte tady k paní Tejně Lasákové a přijďte si zakoupit něco krásného z její vlastní tvorby. Děkuju moc krát, paní Lasáková. Tak, my pokročíme samozřejmě dále. Dobrý den. Paní Jana Spurná tady dneska představuje svoji tvorbu. Co tady máte dneska pěknýho? Vlastně šíte šály, šátky, nákrčníky z amerických designových látek. Jsou buď na jaro, podzim nebo na léto. Máme i zimní vlastně kousky, takže člověk si vybere, když chce, tak si vybere. Já se chci zeptat schválně, jak se vlastně rozděluje taková jarní látka, podzimní látka, zimní látka?
mě zajímá. Tak na jaro a na podzim se stačí bavlněné vlastně kopičásky a na takovou tu chladnější část roku pozdět s flanelem anebo s frýzem. Jo. A třeba když je přes den teplo a v noci je zima, tak co byste doporučila? Tak určitě bavlnu a flanel. Já jsem si to myslel, děkuju. Takže přátelé, pokud budete chtít, přijďte se podívat tady na krásné věci od paní Jany Spurné. Jinak www.flair.cz. Na téhleté stránce najdete vše, co paní Jana Spurná má k dispozici. A já se přesunu dále panu Jiřímu Břenkovi. Dobrý den. Dobrý den. Pane Jirko, já tady koukám, že se tady teďka něco tvoří. Co to a jak dlouho to trvá? Mám tady hrnčířský kruh a každý, kdo chce, si může přijít zatočit, vyzkoušet taková miska nebo hrnek vyrábí. Trvá to chviličku. A kolik to stojí peněz? Za jedno točení příspěvek na hlínu se platí 30 korun, ale kdo si něco koupí, má to zdarma. Jo. Jinak vy tady nabízíte i další krásné produkty. Co tady máte všechno v nabídce? V nabídce mám veškerou točenou keramiku, hrničky, čbány, konvice, ale i keramiku dekorativní do interiéru nebo exteriéru. A protože máme zrovna 15-30 hodin, tak musím vyhlásit si šťastnou čtvrthodinku a na těch čtvrthodině bude na všechno 10% sleva. Krásné, takže rozhodně přátelé, přijďte si koupit něco z tohoto nádherného sortimentu, přijďte si vyzkoušet, jak se například točí na hrnčířském kruhu a podobně. Moc krát děkuju. Naschledanou. Naschledanou, hezký den. Jinak samozřejmě dnešní program, přátelé, pokračuje. Jak jistě vidíte, tak tady během nebo kolem vás bude chodit pouťový orchestr Srdíčko. Ve 4 hodiny vystoupí Hypochondr Show. A myslím si, že to nebude vůbec špatný. Jinak dobrý to je. A lidi. Super. Thank you.
Mám dost, ale dobré. Pojďme se tady to. Se podívat tam.